Už jste někdy slyšeli o slovanských bozích? Sídlili v samotném lůně přírody, na místech člověku skrytých a vzdálených. Ale přesto měli k lidem po celé věky velmi blízko. Bohaňští bohové tu byli dřív než bůh pana faráře. Takhle si mě ti dole představují. Nebylo by od věci, kdybych někdy vypadal takhle. Co takhle? Lektvar lásky. Láska bývá zdrojem těch nejvášnivějších hand. Tak ty jsi růženka. Ne, já jsem Vesna. Svarožici, prosím, chtěla bych žít obyčejný lidský život. Jednou si bohyně jara a tak to zůstane. Za všechno může Morena. Vida, zase jeden život do hasína. Synáčku můj, smrťáčku. Kosu, Maulo! Ať je vedro nebo zima, ať se na nás mrač namračí. Co ten tady dělá? To člověk celkem snadno zapomíná, jak málo stačí. Bude to boží jízda. Řekni, kdo dělá všechny klouzačky. Zná lidi, jak do bazény z kaluží. Co dělá tyhle zázraky, když mění krouby v korálky. Do prachu jsi to jak na větvi, svarožici. Teprve budu.